Dámy a pánové, já vás vítám jenom u informačního videa, jenom abych vám oznámil, že dneska teda nebude Detroit Become Human a je to z důvodu, který vám chci právě dneska ukázat, jenom takhle v rychlosti, jenom abyste věděli, proč vlastně, co se děje. Samozřejmě určitě víte, že prostě, jak jsem zmiňoval v minulém díle v hodinovce, tak mi tam vždycky skákal nějaký error a s největší pravděpodobností to je teda error, že systém nemůže najít uvedenou cestu a s největší pravděpodobností se teda stává to, že ta hra se automaticky neukládá, nebo spíš nemůže najít tu cestu, ukládá se to někam, kam ten kam ta hra prostě nemá přístup, takže já to budu muset prostě vyřešit nějakým způsobem jinak. Tady můžete vidět, že tady mám prostě jenom zakliknout nový příběh a nemůžu se absolutně dostat na pokračovat nebo na kapitoly, což samozřejmě je docela velký problém, protože pokaždý, když spustím hru, tak bych to musel hrát od začátku. Takže tak. A já se to pokusím teda dneska vyřešit úplně kompletní reinstalací Epic Gamesu. Znovu nainstaluju Detroit Become Human a zkusím se dostat tam, kde jsem byl a uvidím, co to bude dělat. Nemůžu vám slíbit prostě, že to bude fungovat nebo to nebude fungovat, nevím. Každopádně pokud by to nefungovalo, tak zítra bychom museli začít něco jiného. To znamená s největší pravděpodobností Wolfensteina. Nebo ten Darkest Dungeon. Uvidíme. Každopádně to je jenom takhle v rychlosti informační video, proč dneska Detroit Become Human není. Docela mě to sere, protože já se na to těším jak svině a ono to prostě dělá takovýhle voloviny. Takže tak. Každopádně já budu reinstalovat celý Epic Games. S největší pravděpodobností nebude ani večer Detroit. Bioshock. Nevím, jak to stihnu, jestli to stihnu natočit. Říkám, možná, že nebude. Takže uvidíme. Každopádně to je jenom tak v rychlosti informační video, abyste věděli, dneska teda s největší pravděpodobností bude jenom tohleto informační video a zítra budeme teda normálně pokračovat, buď to dáme Wolfensteina, když to nebude fungovat, nebo budeme pokračovat v Detroitu, nebo dáme Darkest Dungeon a potom večer bude jenom klasický Bioshock. Uvidím, jak to stihnu, jestli dneska stihnu natočit Bioshock, tak ho samozřejmě vydám, ale nemůžu nic slíbit. Každopádně, to je jenom takové v rychlosti informace, jenom abyste věděli, co se děje, proč nehrajeme a tak dále a tak dále. Každopádně děkuju za pochopení a uvidíme se teda opět zítra. Mějte se zatím hezky. Ahoj.